Tak to znamená, že kontrolu, co píšete v chatu. Tak já jsem moc rád, že jsme se tady sešli v takhle hojném počtu. Já jsem si pro vás připravil webinář o na Shoptetu, který bude mít víc dílů a já si myslím, že všechny budou strašně zajímavý, protože já vlastně dám se poměrně dlouho. Asi tam spolupracuji taky hodně dlouho a mám tam i svý klienty. A vlastně dnešní webinář bude trvat asi 5, 45 minut, to je bude tam moje čas. A pak já samozřejmě budu odpovídat na vaše dotazy. Takže pokud vás můžu poprosit, nechte se na závěr k tomu všemu, o čem dneska uslyšíte. Ale to není všechno. Protože za těch. 45 minut se rozhodně nedá stihnout všechno, co Shoptet umí. To znamená, uh, bude další část, teďka zrovna se Shoptetem uh, ladíme uh, další termín, kde budou ty takový ty hardcore pokročilé věci. A to není všechno, ještě jsme se bavili, že bychom udělali, to zatím není 100% domluvený, ale věřím, že to vyjde, část, která by naopak nebyla, kdyby nebylo nic připraveného takhle ode mě, ale... Uh, vy byste posílali vaše weby a vaše dotazy a já bych je naživo uh, na nějakým takovým webinářovým řešení uh, vám zanalizoval, řekl jsem vám, co tam je špatně, jak by se to mělo napravit. Takže to jsou věci, které nás uh, teďka čekají a já si myslím, že asi není uh, na co čekat a já vám rovnou uh, nazdíjem uh, prezentaci a pustíme se do toho. Tak, doufám, že vidíte, vidíte všichni dobře i tu prezentaci. Teď vidím takovou šedivou, tak doufám, že to bude jenom něco u mě, a vy to uvidíte dobře. Prezentace OK, vidím. No tak jo, paráda. Paráda, paráda. Vidíme barevně, tak to mám asi to jsem mám asi jenom já. Tak jo, pustíme se do toho a já začnu pobírat. To znamená něco o mě, krátce. Já jsem Pavel Unger, jsem SEO konzultant. SEO dělám asi už přes 15 let a hodně mě to baví. A pracoval jsem v agenturách a tak jsou No a vlastně od roku 2013 pracuji na volný noze pro svý klienty. Uh, pracoval jsem i uh, pro Shoptet, to zná některé věci, které souvisejí se so, vlastně tak trošku souvisejí se mnou. No a uh, další věc, mám samozřejmě na Shoptetu uh, několik klientů, uh, pro některý uh, jsem pracoval uh, stále, pro některý uh, jsem jim pomohl je tam převést a oni už se všechno starají sami. Uh, takže mám zkušenosti i s tím přechodem z nějakého jiného řešení. Nebudeme to ale zdržovat a pojďme se podívat, vlastně co v SEO je možné řešit. To znamená, že pokud chcete řešit SEO, tak to se vlastně skládá velice jednoduše ze čtyř částí. To znamená, musíte vědět, co chcete dělat a kam se chcete dostat. Tomu říkáme strategie. Je způsob, jak se z bodu A dostat do bodu B. To znamená, v vašem případě to bude patrně nějaká náštěvnost a obrat z vyhledávačů. A to, jak se tam dostaneme k tomu vyššímu obradu, k ty vyšší návštěvnosti, to nám právě říká strategie. Další věc je technická záležitost. Jo, to znamená, aby se to všechno dobře indexovalo, aby tam nebyly žádné technické překážky. Třetí z nich je obsah, to znamená texty, obrázky, videa, všechno, co máte na tom šopte tím webu. No a čtvrtá jsou odkazy, ať už interní, to znamená v rámci vašeho webu, nebo externí, nebo z nějakých jiných webů. Co se tu týče, tak tam v zásadě 99 technických věcí řešit nemůžete, protože to řeší ta platforma. Někdy to řeší dobře, někdy to řeší blbě, ale prostě nemůžete s ním dělat, jak říká klasik, prostě s tím se musíme smířit. Jo? Já dneska budu říkat i nějaké věci, které šopte neumí. A pokud mě chcete pomoct, aby byl Sobtečo lepší, tak hlašte tyhle ty věci a opakujte je, protože čím víc nás bude, tím je větší šance, že Shoptet změní a všichni budeme šťastnější. Takže, pojďme se podívat na ty jednotlivé části. Co je ta strategie? Strategie je, že vy máte k dispozici něco, co se jmenuje analýza klíčových slov. To znamená dokument s klíčovými slovami, se hledaností, konkurenčností, relevancí, důležitostí a spoustou dalších metrik, ze kterých vám vyjde, jaký obsah byste na webu měli mít. Měli byste velice dobře taky znát vaše zákazníky, to znamená, co je pro ně co chtějí na webu číst, co je zajímá, co tam hledají a tak dále. No a to je vlastně takový vstup. Ten je možný dělat jednorázově a je možný ho revidovat jenom jednou uh, uh, za nějaký období. Uh, co je pak ale kriticky důležité. Tyhle, ty tyhle dvě věci implementovat, to znamená dostat na web. Jo? To znamená, že když máte analýzu klíčových slov, tak mít pro každý klíčový slovo vstupní stránku, která by měla být nějak zoptimalizovaná, měla by tam fungovat interní prolinkování a spoustu dalších věcí. Poté, cohle to máte implementovaný, tak se o ten web staráte a po nějaké době si řeknete, tak já to zreviduju a podívám se, jestli mi to pomohlo. Jo, a většinou zjistíte, že vám to trošku pomohlo, něco zase nefunguje, tak se vrátíte zpátky a budete se snažit tu strategii, kterou jste si na, tváři, na začátku vytvořili, zervidovat, upravit a znova implementovat. A tohle vlastně děláte neustále. Jo, to znamená, že SEO je proces, který nikdy nekončí. Jo? Je, není to jednorázovka. No a když to děláte dobře, tak vám vzniká na té druhé straně těch aktivit profit, což nejčastěji jsou samozřejmě nějaké peníze, ale může to být i návštěvnost, může to být popularita, může to být zlepšení pozice vaší značky či čehokoliv jiného. Tak, a v mém případě. Já se pokud ho dělám na ShopTetu nebo obecně na jakýkoliv e-shopu, končí u, kategorii. To znamená, jak chci mít zoptimalizovaný homepage, chci, chci mít uh, zoptimalizovanou uh, nějakou pod, nějaký podstránky, kategorie, podkategorie, články, kategorie těch článků. Jo? Ale většinou neřeším produkty, jo? protože hodně z vás má produkty, které samo nevyrábí, a oni nejsou unikátní. Jo? To znamená, že název vašeho produktu bude mít dalších 30 tisíc e-shopů v České republice. Musím asi přeznát, že oboru jich 30 tisíc nebude, ale bude jich víc. Bude to znamená, že pokud nemáte unikátní produkt, tak optimalizace samotných produktů uh, není není v tom uh, zásadní, protože, já nevím, když se budeme bavit třeba o nějakým e-shopu, kde prodáváte modu, tak ty lidi... Neznají přesně název toho produktu, který chtějí. Oni třeba chtějí, že chtějí pánský černý trčko nebo dámské kalhoty, jo, což je kategorie nebo nějaká podkategorie. Ale málo kdy uh, hledají ten konkrétní produkt. To znamená, co my se většinou zastavujeme na úrovni kategorii, podkategorii a filtrovaných kategorii. Jsou samozřejmě v tomhle výjimky a to jsou většinou případy, kdy vy si sami něco vyrábíte. Pak samozřejmě dobrá obsahová optimalizace i, tí, i produktů dává smysl. Uh, mám tady dva příklady, uh, které jsou na, na ShopTetu, takže ať už je to prostě vlastně nanospace nebo uh, žufánek, tak všechno tohle uh, je uh, výjimka, která opravdu potvrzuje ty situaci, uh, že v mnoha případech to tak opravdu může být. No ale pusťme se do těch praktičtějších věcí. Takže první z těch věcí, když chcete se nějakým způsobem z pohledu seho dostávat na ty přední příčky vyhledávačů, tak první věc, která určitě je důležitá, jsou snippety. Co je to snippet? Snippet je to, co vidíte tadyhle na tom slajdu nalevo, tam jsou dvě ukázky a to jsou vlastně ty výsledky vyhledávání. Můžou být hezký, můžou být ošklivý, můžou být lákavý, mu, nemusí být lákavý. Kde upravujete, co se tady vypisuje. V zásadě, když se rozebereme ten snippet jako takový, tak tady vidíte, že je nějaká URL, pod tím je nějaký modrý text, to je titulek stránky a pod tím je popisek, to je většinou to, co máte napsaný v Meta description, Pokud Meta description nemáte vyplněný, tak v ten moment uh, se tam uh, dostává uh, vlastně nějaký text tý stránky, to znamená to, co máte na té stránce napsaným, tak to se tam vypíše, pokud tam je ta description. Tam. Kde u takovéhle kategorie to najdete? Jo? Vždycky, když editujete nebo připravujete nějakou kategorii, tak se chci pokročilé, a máte několik položek. Jo? To znamená, první z nich, o kterém budete mluvit, je to, co se jmenuje název. Já si myslím, že to pojmenování název je poměrně nešťastný, protože je to titulek. Jo, Žádný název, název je podle mě nadpisá jedna, ale budíš, to zná, že to, co je označené jako název v závorce, tak title je titulek. A to, co vy tady napíšete, to se vypíše na v těch výsledcích vyhledávačí na té první stránce, to, co tady vidíte. Potím je popis, máte tady description, a to je zase ten textík, který je pod tím. Jo? To znamená, že tohle je pro nás kriticky důležitý. Proč je to pro nás kriticky důležitý? Protože to, co my tady vyplníme, se zobrazí těmi vyhledávačům za prvé. Titulek je prvek, podle kterého Vyhledávače hodnotí stránku. Jedno, jedno, jed, je to jeden z těch signálů, podle kterých Google i seznám hodnotí tu danou stránku. Jo? To znamená, to je první věc, proč, nás, proč je to pro nás důležitý. Druhá věc, proč je to pro nás důležitý, je vlastně uživatelská část. Jo? Protože to, co tady je napsané v tom modem si lidi čtou jako první možná, že to víte sami, když nakupujete někde a hledáte něco v vyhledávačích, tak málo kdo z nás čte všechny ty části toho textu. Ale my si tak prskinujeme ty titulky, těch deset titulků, které jsou na té stránce toho vyhledávání. No a poté, jakmile je tohleto, to máme priority, tak se zastavíme u nějakého, který nás zaujme. To znamená, nejenže je to super pro vyhledávače, ale je to super i pro uživatele. No a teď se dostáváme k tomu titulku. Jo? A jaký by ten titulek teda měl být? Jo? To znamená, měl by být lákavý, měl by obsahovat klíčový slova, zároveň by uh, titulek měl dávat nějakou konkurenční důvodu, konkurenční výhodu a důvod, proč by ty lidi vlastně u vás měli klikat. Jo? Uh, No vlastně můj kamarád a kolega, který UX, Honza Řezáš, ten vlastně říká, jako že vy musíte těm lidem na první pohled dát tu informaci, kde jsou, co děláte a proč by je to mělo zajímat. Jo, to platí tady v tom titulku. Jo? To znamená, že klíčové slova, nějakou konkurenční výhodu, důvod, proč kliknout, a nějaký benefity, mikro příběh, může tam být i trošku nějaký emoční zabravení, a tohle byste měli zvládnout do plus minus 60 znaků. A když to uděláte dobře, tak máte šanci potom uh, obstát uh, v těch výsecích vyhledávání na ty první stránce jako takový. Uh, pokud uh, prostě se vám to nepodaří, jo? tak když tam máte, já nevím, napsaný kožené boty, Jo? hej, jako proč bych měl klikat na titule kožené boty? boty to pro mě není žádný argument. Jo? A samozřejmě je to i málo informací pro ty vyhledávače, protože titule kožené boty tam bude mít každá vaše konkurence. Jo? Takže odlište se, přemýšlejte o tom, jak pomoct tomu zákazníkovi, což prostě pomůže vám, protože on klikne a dostane se k vám. To samé nebo ta samá logika by měla být u toho popisku meta description, akorát tam máte trošku víc prostoru. U titulku jsem říkal plus minus 60 znaků, u meta description je to zhruba 160 znaků. Ale aby jsme byli fakticky přesní, ono se to nepočítá na znaky. Vyhledávače, jak tadyhle vidíte, vlastně tadyhle na těch slidech, tak oni tam mají takový obdelníček, který má 600 pixelů. Aspoň myslím, že to v poslední dobou nezmění, ono se to často změní, ale 600 pixelů. A někdy, když používáte hodně široký písmena, tak se tam vejde třeba míň než těch 60 znaků. Může to být třeba 55 nebo 52 nebo dokonce 45. Ale někdy, když zase použijete písmena, které jsou užší, což může být třeba měkký IL a podobně, tak se tam může vejít klidně 70 nebo 80 znaků. Jo? Ale my používáme to přepočítávání na ty znaky kvůli tomu, že je to pro nás, lidi, kteří píšou texty mnohem jednodušší, než si to přepočítávat na ty pixely. Tak, jak jsem mluvil o titulku, tak ten má opravdu vlastně býznám z hlediska hodnocení těch stránek. Ale pozor, Metadescription už není hodnotící signál. Proto a teďka důležitá věc z hlediska řízení těchto věcí, Meta Description by měl být určitě nějaký prvek, který vám řekne, co je na té stránce, ale už neovlivňuje hodnocení ty stránky. Jo? Takže pokud vy se rozhodujete, co. Kam napíšete a co kam nenapíšete, tak vlastně vám by mělo úplně v pohodě stačit psát popisky Metadescription, jenom v případě, že s tou vaší stránkou už jste na první stránce vyhledávačů. Proč? Protože za prvé, uh, není to hodnotící signál. Jo? To znamená, když jste na nějaký třetí, čtvrtý, pátý, desátý stránce, tak si dávat práci s psaním popisku meta description je naprosto zbytečná investice. Když jste na ty první stránce, tak už to význam dává, protože ten váš popisek vám může opravdu hodně, hodně pomoct v tom, jestli ty lidi se rozhodnou kliknout nebo nekliknout. Jo? Takže pokud řešíte, kdy ty věci řešit a do čeho investovat čas, tak u Meta Description není potřeba ho psát vždycky. Jo? Jenom v tom moment, kdy bojujete s tou konkurencí na ty první stránce vyhledávačů. No a z toho vyplývá jedna věc. Jo? Vy byste si měli ty klíčové slova, které jste si zjistili z analýzy klíčových slov někde měřit. Jo? To znamená, ať už použijete Kolabim, nebo Marketing Miner, nebo Rank Tracker, nebo jakýkoliv jiný nástroj na měření pozic, Měli byste si ty pozice měřit, ne kvůli tomu, že to nějak vypovídá o seho. Fakticky pozice vám jako neříkají, jestli jste úspěšní v SEO nebo ne, jo, ale říkají vám, jestli na ty dané klíčové slova jdete nahoru nebo jdete dolů a pomáhá vám prioritizovat uh, ty některé části. To znamená, z tohohle pohledu to může být opravdu uh, zajímavé. Další prvé, který máte na této záložce, jsou nadpisy. Jo? Uh, Nadpisy, v podstatě tady je to označený jako název, jo, to zná název, je nadpis většinou podle toho, jak máte na nastavenou šablonu, ale dětí většině je to nadpis H1, a by měl být prvek, který vlastně už nemá žádné omezení na znaky, takže tam se opravdu můžete rozepsat, jo, to zná napsat tam mnohem víc věcí, než máte v těch obsahových prvcích a hlavně, to, co si spousta lidí neuvědomuje. Nadpis je to první vizuální prvek, který uvítá uživatele po té, co proklikne z těch vyhledávačů. Jo? Takže nebojte se tam rozepsat, nebojte uh, se tam toho člověka uvítat a prostě říct mu, co tam najde, proč je to super, a proč by uh, na tomhle webu nebo na tom vašem e-shopu měl zůstat. Stejně v této části. Uh, definujete, jak má vypadat URL ty daný kategorie. My si ještě za chvilku dostaneme k tomu, vlastně, jak se to vlastně všechno krásně popisuje automaticky, ale zatím si myslím, že bude, že bude stačit tahle ta část. Takže tady máte název URL adresu. No a ještě tam máme další prvek. A to je samozřejmě nějaký úvodní text. Já jsem si procházel teďka e-shopy na shoptetu a datová většina těch e-shopů nemá žádný popisek v té kategorii. Přijde mi to škoda, protože za prvé to něco řekne uživatelům, za druhý je to důležitý pro ty vyhledávače. Takže moje doporučení, pište tam ty popisky, byť uh, jsou nějaký kartičky a nemají velký význam. A co doporučuju, zejména u optimalizace u obrázků, kam se teďka přesuneme, je uh, dávat tam nějaký ilustrační obrázek. Jo? Uh, blbý je že ShopTet vlastně ten obrázek v té kategorii, vy si ho nemůžete nějak k němu dát, takzvaný atribut alt, nebo jakýkoliv popisek, prostě jenom ho tady můžete nahrát a jiná možnost není. Zase je to jedna z těch uh, chyb ShopTetů, který ještě nemá úplně vyladěný, ale lepší nějaký obrázek než žádný. Proč? Protože když se dostáváme do vyhledávání v obrázcích, tak samozřejmě vzpomněte, co jsem říkal před chviličkou, řešíme kategorie pod kategorie, neřešíme příliš produkty. No a pokud se chcete dostávat do vydávání obrázků s vaším webem, tak na té kategorie nějaký obrázek musí být, jo. takže určitě doporučuji sem nějaký ilustrační obrázky dávat. Tak, vy si můžete samozřejmě obrázky hromadně importovat, jo nebudu nahrávat. A tady je taková zajímavá věc, nevím, jestli, jestli víte, že v tu chvilku, já jsem tady vymyslel nějaký fiktivní název obrázku, jo? to znamená, že když obrázek takhle pojmenujete, tak ten výstup je, že on vlastně na začátku dá nějaký ID, pak vlastně mezery nahradí pomočkou, když je tam čárka, tak tam jsou dvě nebo tři polnočky za sebou a vlastně ten uh, název toho obrázku je takhle hezký. Takže uh, tím se chci dostat k tomu, když nahráváte obrázky, už je mějte nějak pojmenovaný, aby v nich byl popis, ty důležité informace, ty klíčové slova a všechny věci, uh, se kterými chceme v sobě pracovat, protože on nám ten šopté z toho udělá takovouhle krásnou URL. A samozřejmě on, když to máte takhle hezky nastavení, uh, z něj použije i atribut alt, což je docela hezká funkčnost. Jak vidíte, tak na začátku, když mám ten obrázek už takhle pojmenovaný, tak ono odřízne to .jpg a vlastně celý ten zbytek mi nahraje do toho auta. což je opravdu příjemná záležitost, opravdu se mi to líbí a je dobré to využívat. Takže ať už obrázky budete importovat, nebo je budete manuálně nahrávat, tak nezapomeňte na tuhle logiku, kterou ukazujeme tady u těch slajdů. U vlastně nahraných produktových obrázků ten atribut alt můžete vyplnit tím, že kliknete na takovou tu ikonku těch tří čárek pod každým obrázkem, obrázkem můžete tam dát popisek. U článků je to velice podobný, takže tam Uh, krásně, uh, když uh, tam kliknete na upravit obrázek, tak se vám objeví takovýhle, takováhle tabulka a ten popis obrázku je to, co se jmenuje ten atribut alt. Proč je u obrázku atribut alt pro nás důležitý? Protože uh, v mnoha oborech lidi vyhledávají hlavně v obrázci. Jo? je ukázka z nějakého modního e-shopu, takže uh, tam je to kriticky důležité, protože lidi chtějí vidět to, co si nakupují, Takže ať je to nábytek nebo móda. Uh, myslím si, že to jsou třeba, je to dost často i elektronika, nebo uh, pokud prodáváte třeba nějaký pračky, myčky a podobné věci. Prostě tam, kde je uh, potřeba se vizuálně rozhodovat, tak v ten moment uh, jsou důležitý obrázky, je potřeba o nich vyplňovat. Ale to je něco jako titulek toho obrázku. Musíte popsat to, co je na obrázku. Zase, využít nějaký klíčový slova, není aby to by je příliš dlouhý. To znamená, že funguje podobná logika jako u toho titulku nebo toho popisku meta description. Vy vlastně si můžete nejen ty snippety upravovat manuálně u těch jednotlivých URL, jak jsem vám ukazoval teďka, ale vy to můžete v to samozřejmě automatizovat nějakou logikou. Jo, to znamená, že uh, vy tam v sekci SEO, když si tam New York kliknete, tak vidíte, že můžete mít uh, nějaký úvodní uh, stránku, články kategorie, můžete tam využít vlastně uh, takovýhle proměnný, který vždycky začínají mřížkou, uh, pak je nějaký kód, a pak je uh, vlastně uh, konec tým mřížky, jo, a ono vám to automaticky uh, doplňuje cokoliv, co potřebujete. Takže vy si můžete udělat, že třeba, já nevím, titulek by měl být na homepage by měl být titulek, že bude název toho webu a pak nějaký váš claim. Jo. Na podstránkách by to mělo být ale obráceně, to znamená, ten název webu nebo brand by měl být vždycky na konci. To znamená, že pokud je to produkt, tak by to byl název produktu, pak nějaký oddělovací znak a za ním ten váš brand, u kategorie podobně, název kategorie a, a nějaký oddělovač a nějaký váš brand. A tadyhle to jsou vlastně věci, které by si tam můžete krásně automaticky vypisovat. Jo? To znamená, že tohle jsou nějaké první keychoté, které v šopte, můžete pracovat. Není jich příliš. Určitě si dokážu představit, že by se jich dalo využít mnohem víc, ale je to něco, co může zase zjednodušit tu samotnou práci s vypisováním všech těch prvků. Protože když vy to tady vymyslíte dobře, v této části, kde se to aplikuje na všechny články, kategorie, produkty, úvodní stránku na výrobce, tak vlastně už to nemusíte řešit manuálně na úrovni jednotlivých kategorií nebo produktů. Takže z tohohle pohledu je to docela dobrý. Tak, co má vliv, ale neupravíte, jo? To znamená například strukturovaný data. Shoté, ty tam vkládá automaticky, nemůžete s tím v podstatě nic udělat, nemůžete do toho zasáhnout, nemůžete se vybrat, kde, jak chcete mít. Prostě ta platforma to řeší. Myslím, že by to šlo líp, ale Aha, tak to je. Stejně tak emoji. Jo, tadyhle vidíte na tom druhém snippetu je uh, v podstatě, uh, ale má takový ty checkboxy, který tam Google docela hezky vypisuje. No a pokud jste to zkoušeli, tak jste možná zjistili, že na ShopTetu to nefunguje, to tam můžete uložit, uložit a při tom uložení vám toho ShopTet smaže. Jo, zase ne, úplně uh, sympatická věc, bohužel, musíme se s tím smířit a nebo křičte v té diskuzi na lidi ze ShopTetu, ať to udělají protože SSL se, se, se už tři roky našlo, to v podstatě nepohlo, což je trošku škoda. Tak. A další věc, která je docela hezká a taky se nedá upravit, vy si můžete, nebo když máte web, který není na Shoptetu, tak vy si tam můžete předávat speciální strukturovaný data, který udělají takovýhle rozevíjací políčka, čímž vy si vlastně uděláte ten váš snippet zase zajímavější. Můžete tam dávat odpovědi na zajímavé otázky, fakt jako uh, docela dobrý uh, Tyhle ty věci, které vám teďka ukazuju, nejsou kriticky důležitý. Má to střední důležitost, jak vidíte tady na těch slidech, vlastně jak tahle ta část i tahle ta, ale bylo by to fajn a mohli bychom potom mít weby na ShopTetu ještě mnohem úspěšnější ve vyhledávači, kdybychom byli schopni s těma věcma pracovat. Tak. Věci, které mají vliv a můžete je upravit, ale bude tak tomu potřebovat pravděpodobně nějakého kodera, nebo pokud sami jste dost šikovní v úpravě těch šablon, tak v ten moment ano. A to, o čem mluvím, to jsou osnovy. Osnova je v podstatě takový jednoduchý interní prolinkování na tom webu a to je to, co vidíte vlastně tadyhle pod tím snippetem dole. Jo? To je ten další řádek modrých odkazů. Což jsou odkazy, které vedou dovnitř stránky. Já vám to ukážu na mém webu, kde mám tohle nastavený, Takže já tam mám třeba článku uh, stránku uh, co je to SEO a mám tam vlastně takový obsah, kde to, co je tady vygenerované, jsou vlastně odkazy, které vedou dovnitř ty stránky. Jo, jakoby, že uh, se pohybujete v rámci ty jedné stránky na jedný URL, jsou to kotvy a když na tohle to klikáte, tak se posouváte na stránce. No a když to uděláte dobře, tak vám z toho, jak vidíte na tom mým snippetu, Google udělá takovýhle hezký odkazy, který samozřejmě zase zvyšují zajímavost toho snippetu a může vám to zase pomoct ve výsledcích vyhledávání. Takže zase docela zajímavá věc. Takže to je jedna možnost, anebo druhá možnost je, že vy si tady necháte vypsat takovýhle kategorie, podkategorie. V podstatě na úrovni kategorie, podkategorie to u většiny šablon šoté vypisuje sám, takže je to dobrý. Jenom chci upozornit na to, že je fajn to takhle mít, anebo pokud používáte pokročilý SEO a používáte parametrické kategorie, tak tam tadyhle vidíte, mám tady screenshot vlastně z té z té administrace, tak vy si tam můžete zaškrtnout, že tam na tu parametrickou kategorii má být odkaz z té kategorii. A ono to pak vygeneruje takovýhle hezký boxíky a z těch boxíků zase Google umí udělat takovýhle hezký odkazy. Tady je třeba z Alza, kde to mají vlastně taky. Ale můžete to mít úplně stejně, jako má Alza, ale není to žádná raketová věda. Důležitý je uh, tam tyhle ty prvky na stránce mít a Google občas potom si to převezme a dokáže vám ty snippety udělat hezký. Tak. Uh, další věc, kterou můžete použít, abyste byli zajímavější, je, že můžete si vytvořit feature snippet. Jo? Uh, tam je výhoda, že fakticky nepotřebujete k tomu ShopTet vůbec. Ideálně je na to používat články, které jsou součástí šoptetu. Uh, Kdyby si napíšete nějaký článek, který musí odpovídat dotazům, jak něco udělat, co je, definice, jo, ideální pro nějaký slovníčkové pojmy a tak dále, o těch asi budeme mluvit příště. A Uh, vy když to uděláte dobře, tak ona z toho by ho udělá takzvaný feature snippet, což je takovýhle krásný výsledek vyhledávání, který se dostane uh, hnedka nahoru, ještě před tu první pozici. Ale pozor, funguje to jenom na ty informační dotazy. Pár typů, jak teda optimalizovat pro tyhle ty feature snippety. Finta číslo jedná, pokud píšete nějaký článek, který je aktuální pro nějaký rok, a on asi nemusí být aktuální pro tenhle rok, ale který je aktuální, jo? dejte ten rok do titulku, jo? to znamená, teďka tam bude rok 2022. Uh, protože strukturovaný do nehrá roli, a ani však toto nemůžeme ovlivnit, můžeme to přeskočit. Šablona by měla být semantická, což na úrovni shoptetu je v pořádku, zase není potřeba řešit. No a teďka, uh, ten snippet má zhruba 40 až 60 slov, což je zhruba 200 až 300 znaků. To znamená, ta odpověď na ten dotaz, ať už je jakákoliv, tady máme třeba z nějaký právní kanceláře, co je to derogace, by neměla být delší než 200-300 znaků. Plus celá ta samotná stránka by měla komplexně pokrývat to samotný téma, o kterým mluvíte. Takže pojďme se podívat na uh, nějaký výsledek. To znamená, že pokud chcete odpovědět na nějakou otázku, tak tu otázku zodpověste v nadpisu, tam ji zopakujte a hnedka v dalším odstavci vysvětlete. Jo? Odpověď by měla být hned ta první věta a ten odstavec by neměl být delší, jak už jsem říkal před chvilkou, 200 až 300 znaků. Jo? A důležitý je nepoužívat brand, protože jde o to, aby to bylo vlastně nějaká encyklopedická informační záležitost, nepoužívat tam ich formu, to znamená nepsat v těchto těch textech já jsem něco, nebo my jsme a tak dále. No a super je přidat nějaký obrázek. Pokud chcete o jakých dalších věcech, v případě odpovídání na feature snippety, byste tam ještě mohli mít, tak si vlastně na nástroj, který se jmenuje keywordtool.io, a tam, když dáte ten váš dotaz, tak on vám vyplyne další související dotazy, což můžou být ty témata, o kterým by ta stránka ještě mohla být. Jedna finta na závěr je skvělý používat vlastně takovýhle seznamy, protože on tam vypíše jenom část z nich a spoustu z nich nevypíše. Takže když jich tam máte třeba 12, tak on jich 8. A ty lidi mají motivaci většinou klikat a dostávat se k vám na váš web, aby měli kompletní seznam. No a poslední, na odkazech samozřejmě záleží. Tak, to znamená, na tyhle stránky veďte interní odkazy, pokud máte možnost, sežijte i nějaký externí a je to určitě věc, která by vám měla fungovat. Tak. Ale teďka jsme si řekli uh, vlastně o těch snippetech, které jsou kriticky důležitý, ale vrťme si teď úplně na začátek, na, na tom, na čem je potřeba stavit. Takže, a to je struktura URL, přechod na Shoptet a změna URL. Tak, věc, se kterou asi většina z vás ví, Shoptet uh, nedokáže vám dát URL, tak, jak vy si vy myslíte. Já nevím, že třeba... URL produktu bude končit .php nebo .html nebo něco takového. Vy si musíte vybrat z nějakých těch variant, který uh, vlastně uh, Shoptet umožňuje, což je mimo jiné strašně nepříjemný, když přecházíte na Shoptet. Protože když máte nějakou starou strukturu URL na nějakém stejném webu a chcete přejít na Shoptet, tak vlastně vždycky uh, vám ten Shoptet vlastně celou strukturu URL změní. Jo? To znamená taková finta, pokud vy... Um, to se vás asi moc nebude týkat, ale pokud byste to někdy řečili, jo, tak prostě je dobrý si přejmenovat minimálně v shoptetu ty všechny produkty, tak podle toho, jak to máte na tom webu, Jo, co nejblíže tomu, uh, uh, jak to je. Uh, další problém keys-url je, pokud nemáte zaplacený, pokročilý selo, a pokud tam nemáte nastavený automatický přesměrování při změně, tak když třeba změníte URL produktu kategorie, uh, tak vám to šupte sám což je průšvih, protože URL je nositelem toho hodnocení. A když vy ji změníte, tak je zrezetujete na nulu. Jo? To znamená, uh, je tady vlastně takovýto základní doporučení, nikdy neměňte žádnou URL, pokud je to nezbytně nutný. A pokud je to nezbytně nutný, tak ji přesměřujte. Uh, Shoptet má modul na přesměrování, takže vy si tam můžete dát vždycky manuálně uh, nějakou URL, Přesně ji na nějakou jinou a ono vám tam vytvoří 300 jedničkový přesněvání. To, co bohužel neumí je sledovat, kontrolovat, jestli stále fungují, jestli generace 404, jedna z mnoha věcí, které by nám hodně pomohly, bohužel je nepotvrdí. Ale jak jsem říkal, že když vy si tady třeba změníte, u uh, toho produktu, tak vám to začneme vracet sta 404, protože uh, vlastně je to úplně nová URL a všechny uh, ty věci se nepřepíšou. Ale vy můžete, uh, pokud máte zaplacený to uh, pokročilý SEO, tak tam je sekce automatický přesměrování. A minimálně při změně produktu a při změně kategorie, uh, uh, vám to automaticky uh, přesměruje. To znamená, že musíte mít zaplacený tenhle, ten modul a, a v ten moment to můžete využít. Takže tohle je určitě jako záležitost, která by vám mohla hodně pomoct. Jinými slovy, pokud někdy rozměníte, vždycky musíte být sem a přesně Jaký tady můžou vznikat problémy? Jo? To znamená to, že po nějaké době tu URL zase změníte a pak přesměrováte na přesměrování, na přesměrování a na přesměrování, a může v tom být docela nepořádek, a s tím budou mít vyhledávače vždycky problém. Takže na to uh, opravdu pozor. Potom, uh, tadyhle v tom přesměrování je i jako hromadný import. Jo? Uh, já možná teďka na chvilku vyskočím z této prezentace, ukážu vám to naživo, pokud jste s tím se ještě, ještě nesetkali. Tak, já si tady hodím tu stránku. Tak. Dešte, jenom nasdílím zase. tak, tak, tak. A teď doufám, že to bude ta správná. Tak, jasně. Takže tady máte to jednoduché přesměrování, tady stačí prostě dát přidat, tady dáte nějakou URL, tady dáte druhou URL, dáte uložit a je to vyřešení. Když ji chcete udělat víc, tak tadyhle je potřeba vytvořit nějaký CSV soubor. Jo. Bachá, a je tady jedna past, kterou tady, když si kliknete na nápovědu, tak on vám, tady máte krásnou nápovědu a bacha, ten soubor, který vlastně vy tam máte nahrát, není CSV. V tu to mají blbě popsaný. V podstatě CSV soubor je nějaký textový soubor, kde jsou hodnoty oddělený čárkou akorát oni vyžadují soubor, který je oddělený středníkama, jo, takže, takže bacha na to, jo, uh, uh, takže to není CSV, ale uh, je to jiný typ soubor, je, zjistíte to až tadyhle uh, v té nápovědě, no a v podstatě vytvoříte si tabulku, kde bude jeden sloupeček, kde jsou ty nový URL, druhý sloupeček, no a pak tady uh, stačí na něj kliknout, vybrat si ho, a kliknout na importovat. Jo, takže to je další věc, jakým způsobem vám ten shop ten může pomoct. Tak. Teď se vrátíme zase k té prezentaci. Tak. Takže to máme za sebou přesně. Pochá, když přesněrováte, tak vždycky zvolte přesněrování 301, protože to je trvalé přesměrování. Bohužel ShopTet ne vždy používá trvalý přesněrování 301, ale když třeba přecházíte, to se stalo u jednoho mýho klienta. Přecházeli jsme na ShopTet, a my jsme na starém řešení měli URL, které nekončily lomítkem. Jo? To znamená, ta URL nekončila lomítkem. Shop.tet automaticky dělá to, že když najde URL, která nekončí lomítkem, taky ji přesměruje na tu, která končí lomítkem. Což je v pořádku. Což není v pořádku, proč tam je toho kód 300, protože 300 je dočasný přesměrování. Takže vy tím vlastně říkáte, hele, možná, že na týhle někdy něco bude a proto tam dávám 302 přesněvání. Zase nerozumím tomu, nahlášení to je, bohužel to nikdo neopravil zase, zase tím, snad se to brzy dá dohromady. Další věc, na kterou si dávat bacha, a teďka se dostáváme k věcem, který, když je budete upravovat a nebudete jim rozumět, tak jsou poměrně nebezpeční. Já máme tady označený takovou hezkou červenou lepkou, tak snad je to dostatečný bacha na Upper robots TXT. Jo? Dostanete se k ní teďka, myslím, že to je sekce tyho obsah, design a HTML kód. Myslím, že si to pamatuju dobře. Takže na to bacha. Jo? Do tohohle, pokud nevíte, co děláte, byste vůbec neměli zasahovat. Co? Protože co dělá soubor robots Soubor robots dělá jednu věc a říká, kam vyhledávač, nebo roboti vyhledávačů, ty kroleři, Můžou a kam nemůžou chodit. Takže tadyhle ten zápis, který vidíte na tom slajdu, například říká, že roboti vyhledávačů nesmí chodit do kategorií Do domácnosti, do kuchyně a nesmí následovat uh, URL, který obsahují něco, FB klid, rovná se a zase něco. Jo? To znamená, RoboStakes té podpory i takzvanou hvězdičkou konvenci, to znamená, že tam můžete dávat takovýhle zástupný znaky. Ale jak jsem říkal, bacha na to, pokud nevíte, co děláte, vůbec se do toho nepouštíte. Co si myslím, že tam můžete dělat, protože já jsem si všimnul, že u nových instalací to tam ShopTet vůbec nedává. V součásti by měl být i odkaz na sitemapu. Jo? To znamená, když já mám uh, vlastně úplně nový web, tak ten vypadá dost často nějak takhle. A tady vidíte, že tam je, že tam to, co tam je defaultně, je to, co mám podbarvený modře. Ale to, co já bych tam vždycky chtěl přidat, je tenhle ten řádek, který se jmenuje sitemap dvojtečka a nějaká URL vlastně té vaší sitemapy. Proč? Protože je, pokud používáte Google Search konzoli a pracujete se SEO, tak většinou buď to si Google sám najde, nebo mi tam můžete zadat. Ale ostatní vyhledávače, zejména seznam, nic takového nemá. Jo? To znamená, že pokud uh, sitemapa uh, tam tady není zadaná, on ji nemusí najít. Jo? A u malých webů to nebude problém, ale u středních webů, jo, a ono to nemusí být nic velkého, ale stačí to byl, aby to byl e-shop se uh, s hodně produktama s hodně filtrema a vznikne tam obrovský množství stánek, a pak ta sitemapa je opravdu důležitá. Takže minimálně jednu věc, kterou bych vám doporučil přidat, do tohle toho, tíslu do to je přidat ten zářádek sitemap dvojtečka a absolutní umístění za tu absolutní URL ty vaší sitemapy. Tak, stejně bachá, abyste neměli vlastně v záložce, těch hrtomlnou tagů něco takového. Jo? Tohle znamená, to je vlastně zákaz indexace a pokud to tam máte, tak to vlastně znamená, že celý web má zakázanou indexaci. Takže na tohle to bacha a rozhodně tam nestupujte a žádný takovýhle věci tam nevkládejte. Blbí je, že u těchto těch prvků, které tam jsou, u těch, těch HTML kódů se to aplikuje na celý e-shop. Mně by se třeba líbilo, kdybych mohl mít takovýhle HTML kódy pro jednotlivý URL, kde bych si mohl něco doplnit. Bohužel tohleto shop teď neumí, to znamená, že vždycky se to uh, upravuje globálně. Další věc, která je sice nebezpečná, ale doporučuji je, abyste vždycky měli zapnutý přesměrování na HTTPS, to znamená, že to je plně podporuje zabezpečený protokol HTTPS, tak, takže není v tom žádný problém a tohle by mělo být defaultně tam nasazen. Tak, koukám, že už se blížíme tři čtvrtě, tak já teďka ty poslední části už jenom tak naznačím. Poslední věc, na kterou určitě dávat bacha, je interní prolinkování. A teď mluvím o tom manuálním, ne o tom automatickém to je docela široký téma, to si projdeme uh, někdy příště. Automatický interní prolinkování tedy neřešíme, ale kdykoliv vy můžete v jakýmkoliv textu na něco odkázat, tak to udělejte. Jinými slovy, máte-li úvodní text a píšete tam o něčem, co máte dala na e-shopu, dejte tam ty odkazy. Jo? Tady vidíte krásné ukázky vlastně od mého kolejna na CZ, kdy se s tím snažíme pracovat. Viděl jsem spoustu skvělých šoptatích webů, kde se s tím pracuje, a taky spousta webů, kde to není. A hlavně ty, kteří nemají ty texty u těch popisků kategorií, tam to samozřejmě fungovat nebude. jo? je to samý u článků, to znamená, že pokud u kategorii odkazujete na podkategorie produkty nebo na články. Tady zase z článku odkazujeme na kategorie nebo na produkty. Jo, to znamená, každý interní prolinkování je kriticky důležitý. A poslední věc, na kterou bych vás chtěl upozornit, o které si myslím nemluví se, dostatečně jsou individuální úpravy. Díky tomu, že ShopTec vlastně neumožňuje žádný specifický úpravy, tak a myslím, že akorát na úrovni ShopTet Premium, myslím, že tam snad něco lze udělat, tak se dělá spoustu individuální úprav. Z pohledu se je to dost často černá díra a já už jsem mnohokrát řešil, že to způsobuje problémy. Proč? Individuální úpravy se velice často řeší JavaScriptem. Hodně JavaScriptu znamená menší rychlost webu, pomalejší načítání a samozřejmě i nějaká uživatelská menší přívětivost. Další věc, kterou to může nakopnout, je, že to může pokazit i nějakou responsivitu. No a protože robotí vyhledávačů neumějí JavaScript, tedy když tím vypisujete nějaké texty nebo obrázky nebo obecně jakýkoliv obsah, který je pro vyhledávače důležitý, třeba odkazy, tak to vyhledávače nevidí, může to rozbít celý sil. To znamená, že pokud děláte individuální úpravy, vždycky by na pozadí měl být celý konzultant, který vám s tím poradí. Tak. Já myslím, že jsme skončili téměř včas, takže pokud se vám webinář líbil, tak určitě přijďte, přijďte na tu další část, sledujte, co se uh, bude dělat. A já teďka uh, ukončím sdílení, vypnu prezentaci a podívám se, jestli jste mi tady napsali nějaký dotazy, anebo jestli uh, teďka budete psát nějaký dotazy. Tak, takže já už koukám. Katka Kuchařová píše měnili jsme strukturu URL produktů z doména kategorie na produkt doména URL a bohužel s tím ani pokročila se to nepomohlo, tak tohle nefunguje, museli jsme přesně dělat ručně. No, tak to je docela dobrý report. Krátko, jen by mě zajímalo, jestli budete mít chvilku, reportovali jste to nebo řešili jste to s podporou a eventuálně co vám řekla, protože to by mě docela zajímalo. Já se přiznám, že jsem to poslední dobou na téhle úrovni neřešil, jsem dělal vždycky jenom přechody na Shop.tet a tam vždycky museli jít import umožňuje shop ten rozdělený mapy. Ne, neumožňuje, už je to nareportovaný asi rok a půl, bohužel. prostě uh, to není asi priorita. Tak, já bych se zeptal těm snippetům, jak to dělat, když to potřebuji dvojezečně, například česky a anglicky. Uh, já nevím, jaký, na jaký úrovni je teďka ta dvojezečná verze, ale jestli uh, kdo s tím máte větší zkušenosti, opravte mě. Já si myslím, že to teďka umožňuje, uh, jakože musíte mít, myslím, dvě instalace, ne? Uh, nebo už je možný v rámci jedné administrace mít několik jazykových mutací. Tak. Co se týče košíků, tak je jedno, co tam máte, protože vyhledávač vám nikdy, uh, nikdy nenakoupí. Jo? Odpovídá na dotaz uh, Ludmila Pavoničové, to se ptá, jak doporučuji ošetření strany košíků. Jo, tam je to jedno, protože ty vyhledávače se do košíků vůbec nedostanou, protože oni nemůžou jako přidávat produkty do košíků. Jo? Takže tam je to jedno. Tak, Dominik Mašek. Zdravím, co všechno doporučujete dávat do názvu obrázku, dávat tam i kód produktu. Uh, obecně, Dominiku, pokud se hledá, proč ne. Jo? To znamená, zase máme nějakou analýzu klíčových slov a z ní zjistíme, co lidi hledají. A pokud zjistíme, že to jsou kvody produktů, klidně je tam dejte. Pokud zjistíte, že je to barva produktu, klidně to tam dejte. Jo? To znamená, že zase budeme vycházet, vycházet z ty samotné analýzy klíčových slov. Kristina Dvořáčková se ptá, v případě, kdy produkt nebudeme prodávat, ale stránka nám přivádí návštěvnost, je možné nějak v to udělat, aby se hned na v té dané stránky viditelně zobrazil alternativní produkt. Já si myslím, tohle je, to se omlouvám, to si myslím, že bude asi dotaz spíš na nějakého vývojáře, ale Kristýne, se vás můžu poprosit, já to určitě zjistím napište mi na e-mail semzavináčpavelunger.cz Teď to nevím, ale zjistím to a napsal bych vám. Bude téma, jako od vás budovat externí backlinky? Ne, protože já se link buildingu už nevěnuju, ale můžu určitě doporučit školení z Dvořáka, který má na link building, takže na mém webu pavelunger.cz www.buildingbuilding.cz lomeno školení, tam najdete školení link buildingu. Takže já to nechávám z Dendovi, který na to odborníka vyjde se tomu už roky. A já link building už exekutivně několik let nedělám. Tak. Oldřich Krátký se ptá, dokáže prosím nějakým způsobem počítat obsah jednotlivých klíčových slov? Já nevím, co myslíte tím počítat obsah, jako jestli frekvence nebo kolik je tam těch klíčových slov? Nerozumím, tak když tak napište znovu. Tak. Jo, přes doplně chci jazyky zařešit jazykové mutace, jo, takže asi, já se přiznám, že všechny doplňky neznám, takže to by bylo asi potřeba na nějakou konkrétní analýzu, jo, takže pokud budete chtít, tak vy klidně napište a můžeme se na to podívat, ale ne, neznám, neznám, to přesně. Bude to na zhrnutí přesně, zpětně, se ptáme na, tě na Já myslím, že jo, Protože když jsme se bavili s Katrinou kterou jsme to tady chystali, tak ona říkala, že se to nahrává a že se to bude dávat na YouTube. Takže věřím, že ano. Cover point list a nest na shoptetu. Jo, no, no, milané, hele, já vlastně nevím, co teďka mám říct. Jo. Uh, nejsem sám, kdo je nešťastný, co se týče uh, rychlosti shoptetu. Uh, protože samozřejmě, první věc, co jsem říkal na konci, jo, trošku nám to odpustit to slovo query individuální úpravy, samozřejmě, ale pak je tam, ale pak je tam spousta věcí, které by na úrovni ShopTest šlo určitě udělat líp. Takže já v zásadě neznám ShopTest, o bych řekl, že by byl skvěle rychlej. Jo? Jsou které jsou průměrně rychlé, to znamená, kde to nějak tak jako funguje, ale většina z nich dosahuje těch, na té číselné hodnotě, co má vlastně ten Lighthouse od Google, já nevím, 30, 40 bodů ze 100, jo, a mně by se líbilo mít třeba 80, jo, a to, to jsem snad u žádného klienta na Shop.Tetu nezažil. Jestli někdo máte, napište mi, já se na to podívám, ale bohužel mi přijde, že to tady na Shop.Tetu není úplně ideálně řešené. Tak. Tak. jo, krátký píše ano, ale já nevím, na co to ano bylo teďka už, tak se omlouvám. Tak, super. Jo, to je k té podpoře jak Katka Kuchová říkala, že nefunguje to automaticky přesměrování. Aspoň jsme zjistili, že šlo to automaticky vytváří duplicity produktu s kanonizací. U produktu existuje duplicita ke každé kategorii, do které je zařazený. Jo, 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 ano. Jo, víme o tom a jsme z toho nešťastní. Ahle, když už vás tady máme, a doufám, že mě Katarina nezabije. My už tři roky máme jako konzultanti spoustu požadavků na ShopTet, a nedaří se nám je přesvědčit, aby s tím něco dělali. Tohle je spousta věcí, které by šlo udělat líp a já bych byl šťastný, kdyby šel který mám strašně rád, uh, prostě tohle to uměl, ale zatím bohužel ta priorita tam není. Tak doufám, že po téhle větě budu mít ještě další webinář. No. Tak. tak. WordPress umožňuje se na pět klíčových slov i zjistit jejich počet na stránce. Jasně, ale je to nedůležitý. Jo? Jen, uh, frekvence klíčových slov vůbec neovlivňuje jako se. To je jenom taková jako Takový mýtus, jo, prostě ignorujte to úplně. Tak, Milan, co v případě komprimace zásku, se to řešit hromadně? Uh, já vám řeknu, jak to ředil jeden z mých klientů, on si jako stáhnul, pak si někde na svém disku přes nějaký software zkomprimoval na nahradil zpátky, jo. Takže, jo, asi a to lze nějakým způsobem, ale je to takový, jako když se brzde brz, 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 levou nohou ze zády, jo, se, šlo by to dělat elegantnějc a to elegantně by bylo z mého pohledu na straně té platformy. Tak. Já Katarý napíše, bude YouTube. Pará, paráda. Jo, jsem mrtvý. Já jsem to tušil, jsem... A já jsem říkal, že to řeknu. Já mám o, velká ústa. No. Tak. <laughs> tak, to jistě <laughs> jasně, no. Tak jo, hele, ještě nějaký dotazy? Klidně se ptejte, cokoliv, jestli... Já jsem si tady rezervoval ještě tak půl hodinu na dotazy, takže pokud chcete, tak já to vám zodpovím na cokoliv, co budu vědět. A co nebudu vědět, tak aspoň zjistím. No, tak. Takže já tam využiju tu chvilku, teda, že nejsou další dotazy co mám nachystaný na příště, je obecně kompletní pokročilý SEO, nastavení filtrace, kvalitních uh, stránek, automatický prolinkování, automatický prolinkování ze slovníčkových pojmů a všech těchto těch věcí. Jo? Uh, sem by se to už nevyšlo do těch tři čtvrtě hodiny, ale určitě bude další, da, teď nevím, jestli bude další čas, bude-li další čas a nedostanu li padáka, tak tohle to nachystáme a uh, já předpokládám, že další by mohlo být v kětnu, v červnu, když ta Katarína možná bude vědět víc. Tak. Doporučujete mi někoho na analýzu klíčových slov? Mohu neskromně doporučit sebe, speciálům jsem se na to spoustu let a řekl bych, že ji dělám dobře. Jo? Takže, jestli vám to nevadí, takovýhle doporučení, tak jako No. A hele, ještě jedna věc. Jo. Mám i variantu, že je mi jasný, že analýza klíčových slov za 450 tisíc je docela jako drda. Ale já právě, protože mě to baví, tohleto téma, tak já dělám i jako workshopy, kde se to ty lidi můžou naučit sami a udělat si ho sami. Takže zase, když mě ke mně na web, tak se chci školení tam workshop analýzy klíčových slov a si výrazně menší peníze si to ty lidi můžou, můžou udělat. Tak. Petr Dňujá co by měla být první věc, co by se měl v marci urobit? Když se bavíme o ShopTetu, tak, v případě, že startujete nový web a nepřecházíte, to znamená, jedete na ShopTetu úplně od začátku, tak za mě určitě obsah, který bude vytvořený na základě analýzy klíčových slov. Jo? To znamená titulky, meta description, nadpisy, popisky, interní prolinkování, Poté začít pracovat na uh, externích odkazech, uh, to na 100%. A, no a to je v zásadě jako vše. No, no a být lepší než ti ostatní. Jo. Tak. Super. Tak. Děkuji, já vám rád pomůžu, když budu moct. Uh, Katarina píše teda, že ráda by v červnu, jo, uh, ale uvidíme, no. Takže, tak se zdá, že nedostanu kopačky, to to, co jsem řekl, takže uh, buď to červen a uh, nebo prostě někdy, pod... každopádně ta druhá část bude. Já si myslím, že uh, řekněme, že tohle to bylo, jakoby pro v mnohých ohledech i jako poměrně základní, myslím, že někteří z vás už jste to věděli, byť myslím, že tam padly věci, když třeba nevíte, ale to druhý by mělo být opravdu něco, co třeba řeším i já aktivně u svých klientů a myslím si, že se vám to bude líbit. Tak. tak jo. Super. Ještě nějaké dotazy? Tak, Marian Valek se ptá. Ako důležité je v v případě, že konkurence má nižší ceny u produktů a zákazník hledá nízkou cenu a rychlou dostupnost? Má smysl se tím? Ne, já bych se tím netrápil. Ale pokud, lidi jdou po nízké ceně a vy tu nízkou cenu nemáte, tak je stejně nemůžete mít, tak bych se zaměřil na ty zákazníky, kteří nevadí, že je vaše cena vyšší a třeba máte lepší produkt nebo lepší služby a snažil bych se pracovat jakoby na nich, jo? protože když někdo chce ty nejlevnější věci a vy mu je nemůžete poskytnout, tak je stejná ta času se tím trápit. Jako, že, nebo mě taky z začátku trápilo, že Uh, já nemůžu zasáhnout třeba ty klienty, kteří začínají, ale prostě tak to je. Jo. Nemusí, nemůže být každý váš klient. Tak, Gabriela se ptá, apky, které mi pomůžou se do pozice, jste nějaké zmiňoval, kolabím a co ještě, s kterými doporučujeme pracovat právě kvůli měření. Takže, Gabriel, uh, zmiňoval jsem Kolabim, ale za mě je dobré, protože už je tady dlouho, to měření klíčových soft má fakt vymakaný a, a, je to přehledný. No, respektive potom tom designu, některé věci nejsou už tak přehledný, ale Ford má moje doporučení. Druhý nástroj, který má moje doporučení, je Marketing Miner, který má sekci uh, projekty, který to umí taky. Jo? A to jsou nástroje, které běží v cloudu, to znamená, je to vlastně webová aplikace, kam se, přiná, kam se přinásíte odkudkoliv. Jo? Nebo můžete použít nástroj, jaký si nainstalujete na svůj počítač, takový klasický software, prostě jako je třeba internetový prohlížeč. A ten, který doporučuji, je Rank Tracker, se jmenuje, takže to si když tak vygooglete. A ten já uh, občas používám taky a určitě doporučuji. Takže tyhle ty tři na 100%. Tak. doplně jak se webmaster. Já myslím, že to má uh, a uh, my s ním u mých klientů nepracujeme, ale je to tím, že tam ty důležité věci já dokážu vytáhnout jinak. Myslím si, že takhle. Nemyslím si, že tím, že ho budete používat, budete mít nějaký jako lepší SO. Jen budete mít více dat k tomu, jak se SO pracovat. Jo? Takže takhle bych to řekl. Iva se ptá, jak je to přesně z Google Analytics v rámci založení e-shopu na Shoptotu. Zadá vám to tam nějak? Jo, ano, ale já jsem to tady neměl právě kvůli tomu, že já jsem řešil primárně SEO a ne analytiku. Ale uh, pokud, ale uh, takhle obecně, teďka budu doporučovat konkurenci, takže, ale existuje, jmenuje se, dělal to Michal Binka, je to, myslím, ta, nevím, ne, kniha o nebo jenom SEO kniha. Dělá všechny tyhle věci perfektně uh, popsané. Takže se mrkněte na uh, jeho web a uh, ta knížka má 500 stran, je to fakt jako nadupaný. A tam jsou všechny tyhle věci popsané. Já jsem je umyslně tady nedával, protože jsem, protože jako nastavení analytiky je zase strašně široký téma. A zejména teďka, jak uh, vlastně přichází jako Google Analytics 4. Mimo jiné, teďka bude mít webinář on za tichý stůl úplně zdarma, takže jestli vás to zajímá, tak na ně určitě jdete. Tam všechny tyhle ty věci budou taky zajímavé. Tak. So, prakticky, jasně, jsou prakticky CZ. Jo? Je, Michal, čau. Díky, díky. Mimo Michal, já s tím hodně často konzultuju věci ohledně ShopTetu, protože on má spoustu zkušeností, takže jako pokud bych měl doporučit nějaký lidi jako ze SO na šoté, tak samozřejmě maličkosti, tak určitě Michala a ještě Tomáše za hálku. Takže jsou opravdu šikovní kluci všichni. Tak. Pokud na se můžete mi v rychlosti říct, pro tento doplněk vhodný, když má na shopu 10 produktů v maximálně 100 jejich variantách. Uh, ale uh, za mě uh, pokročilý Silo je strašně silný nástroj v tu chvilku, kdy pracujete uh, s filtrací, nebo jsem tomu taky říká facetová navigace, jo, a vytváříte pomocí těch filtrů jako důležitý vstupní stránky. To znamená, že třeba... Uh, tam máte barvy a lidi ty barvy hledají. Jo, víte, že analýzy klíčej slovo, že kombinace třeba názvu kategorie a barvy je hledaná. Jo? Takže pokročilé slovo vám, vám tou automatizací dokáže vyrobit uh, poměrně hezký, myslím, že se tomu říká parametrický kategorie oficiálně v ShopTetu. jo, a dokáže vám je vytvořit a můžete si je optimalizovat, vytváří se tam i nějaký automatický interní prolinkování. V tom je to silný, plus je tam ta druhá věc, a to je to automatický přestěhování, který jsme ale prvé zjistili, že prý teda moc úplně nefunguje. Jo. Ale pokud ta první věc, co znamená ta filtrace, je pro vás důležitá, což zjistíte z ty analýzy klíčových slov, tak určitě ano. Jo. Jinak si myslím, že uh, vlastně uh, myslím, že snad jiný funkčnosti to nemá. Teď mě Michalé doplň, ale podle mě tohle jsou ty dvě zásadní silné věci, které tam jako jsou. Jo. A ten zbytek uh, nemá stačí to základní. Cel. Tak snad jsem odpověděl. Tak jo, teď jo. jsou ještě nějaké dotazy? No, tak asi, asi, už jsme se uh, vyčerpali. Takže uh, zase sledujte ShopTet patrně někdy v červnu, možná v červenci, možná v srpnu. Uvidíme, jak se domluvíme, bude, Uh, další část, která bude se na právě tomu pokročilému senu a nějakým těm věcem, který se dají na, šoptetu na nastavit automaticky, ušetří vám čas. a uh, tím pádem tahle nahrávka za chvilku se objeví, nebo za chvilku, za nějakou dobu se objeví na YouTube. Já vám moc děkuji za pozornost. Budete li cokoliv potřebovat, so napište mi na jsemzavináčpavlungr.cz nebo se také mě na web na školení na pavlungr.cz. Já vám moc děkuji za pozornost a za ten čas a, a, a bylo mistí se s vámi zase setkat. Tak jo. Parada, parada. Tak jo, a mějte se hezky, venku krásně, tak jste někam napil.